Staňte. A vyslechněte rozsudek soudu. Obžalovaný Jiří Jelínek, úředník státní pojišťovny, se zprošťuje obžaloby podle ustanovení paragrafu 226 písmene A trestního řádu, že v letech 1959 a 62 vylákal na přítomných ženách peněžní částku různé výše, a to pod slibem manželství, kterýž to slib nedodržel, čímž měl spáchat několikanásobný trestný čin podvodu. Obžalovaný se hájil tím, že uvedeného trestního činu se nedopustil, že svědkyně zde slyšené nemluví pravdu. Soud po vyslechnutí všech přítomných došel k přesvědčení, že není důkazů, které by vyvrátily obhajobu obžalovaného. Však se jako dým rozplyne, když tě vřím, a do duše mi padne klid. Zdá se mi, že jsem motýl, který si vzal do hlavy, že lítat z kytky na kytku ho vlastně nebaví. A proto rozhodl se hned pro nejkrásnější květ a jenom pro něj hodlá žít. Snad řekl jsem víc, než chtěl jsem říct, to už se stává. Bude to tím, že dobře vím, že si ta pravá, že se mi hlava točí. Za to můžeš říct snad. A tuškou na obočí chtěl bys zkusit verše psát. To všechno bude jenom tím, co dávno dobře vím, že láska nedá lidem spát. Že jsem motýl, který si vzal do hlavy, že lítat z kytky na kytku ho vlastně nebaví. A proto rozhodl se hned pro nejkrásnější květ a jenom pro něj hodlá žít. Snad řekl si víc, oh yeah, že chtěl si žít, Baba, to už se stává. Bude to tím, že dobře vím, že si ta pravá, že se ti hlava točí, za to můžeš říct snad. A tuškou na obočí chtěl bys zkusit verše psát. To všechno bude jenom tím, co dávno dobře vím, že láska nedá lidem spát.